Zdravím všichni dalšího tutoriálu na After Effects a zároveň na plugin TrapCode Form. Dneska bych vám ukázal, jak si pomocí tohohle efektu vytvářet všechny tyhle ty různé animované analyzéry, vizualizéry a všechno možné, nemožné, co můžete s formem udělat. Tohle se vám bude určitě hodit, pokud někdy budete vytvářet heat up display grafiku, screen design, user interface grafiku. Prostě všechny tyhle ty věci, které vidíte ve filmech, jako je Oblivion, Iron Man, Avengers, tam je toho vždycky opravdu spousta. Jsou to nějaký digitální prostě obrazovky nebo výplně těch obrazovek monitorů, ty se samozřejmě dělají v postprodukci speciálně pro ten film, normálně neexistují. A v těch můžete vidět spousty takových různých pohyblivých dat a některý z nich můžete generovat právě pomocí formu a můžete to generovat pomocí něj velice snadno nebo snadněji, než byste to dělali třeba právě bez něj pomocí nějakých interních efektů nebo prostě nějakýma oklikama a jako ruční prací a tak dál. Takže Form je na některé tyhle ty věci velice rychlej a užitečný plugin a já bych vám ukázal, jak si vlastně vytvořit něco takového, takže prostě takový náhodný equalizer, vizualizer. Začneme jako vždycky založením nové kompozice. Takže composition, new composition a tohle nastavení je fajn, takže si to nějak pojmenujeme tu kompozici, potvrdíme a v té kompozici vytvoříme rovnou solid s názvem form a s označením té vrstvy přes nabídku efektů vybereme trapcode form. Upozorňuji, zase je to plugin, to znamená v After Effects normálně nenajdete, musíte si ho koupit, doinstalovat, případně je možný používat trial verzi s vodoznakem červeným takhle přes obraz. Tak, půjdeme do baseform a nastavíme si tady zhruba nějaký rozmístění té mřížky těch partiklů, takže size si dáme x na 1300. Můžeme si rovnou vytvořit kameru, je to 3Dčkový efekt, takže rovnou vlastně, když se natočíme v tom prostoru, tak vidíte, že máme tady nějaký tři řady partiklů, který form z začátku nabízí, nicméně mi potřebujeme jenom jednu, nebo stačí nám zatím jenom jedna, takže Particles in Z stáhneme na 0, respektive 1. Tak, to je všechno. Size Z pro jistotu taky na 0, ale nemělo by to mít na nic vliv, když jsme stáhli ty tři řady na jednu. Tak, teďka půjdeme do partiklů. Tady můžete vybrat nějaký typ toho partiklů. Tyhle to jsou jako kdyby defaultní, postříklet. A můžete použít i vlastní partikl, což je ten sprite, nebo text, polygon a tak dál. To jste mohli vidět například tady, případně, ještě tady bych měl mít jeden příklad, jo, vlastně, to je tenhle akorát, že byl v kruhu a byl tady trošku jiný partikl. Vy vlastně můžete tomu formu předložit jakýkoliv prostě custom particle, to znamená, že si prostě v nějaký boční kompozici v malý stačí třeba 200x nebo 500x 500 pixelů, tak mu nakreslíte vlastně jakýkoliv tvar a on prostě místo těch teček bude generovat nebo pracovat s tím, co jste mu vlastně nakreslili. Takže když bych tady dal nějaký video, tak prostě místo tady těchto těch věciček, tady těch paliček, budou prostě videa. Tak to jenom byste viděli, že ta možnost tady je, když tak si to ukážeme potom. Takže když se vrátíme zpátky, kdybyste použili ten sprite colorize, pokud byste to chtěli barvit texturou, tak už jenom tady vlastně v textu zvolíte tu kompozici, kterou si sem naimportujete a můžete použít místo teček vlastní partikly. Tak, teďka můžeme určitě zvětšit rovnou size a size random. Size random vám vlastně teďka vytvoří tady tyhle ty díry v té lajně, ne vlastně vertikálně. To samé byste udělali, kdybyste použili ve fractal field effect size. Jestli pamatuju dobře, jo, effect size. Jo, je to vlastně to samé, jenom prostě pracuje trošku jinak. Tak, to je asi pro partikl zatím všechno. Co se týká barev. Další šikovná věc, kterou form umí, je to, že nemusíte ty partikly barvit takhle jednoduše, přes nějakou jednolitou barvu, ale můžete použít texturu. Když půjdete na Google obrázky, tak můžete zadat tohle a najde vám to spousty barevných textur, který si stáhnete. Tak pomocí nich můžete barvit ty partikly i v prostoru. Takže když já tady mám nějakou texturu, můžete si tady přečíst název a klidně si ji najít, stáhnout, přesunete se ji do nové kompozice.
Děláme to proto, protože když byste na ní chtěli vytvořit nějakou změnu a dali jste ji už přímo k tomu formu, takže semka někam do té kompozice a tam byste chtěli udělat tu barevnou změnu, tak ta změna se vám tam neprojeví. Když tu změnu uděláte tady a tomu formu to předložíte jako kompozici, tak to fungovat bude. Takže když zatím to takhle můžeme nechat, můžeme si to maximálně přejmenovat jako třeba color text 01, to trošku přejmenoval blbě a to je jedno. Tak půjdeme zpátky do toho našeho formu a tu kompozici s texturou sem přesuneme, můžeme ji vypnout, vrátíme se zpátky do formu a půjdeme do Layer Maps, Color and Alpha, vybereme tady texturu, vybereme nějakou osu a máme ty partikly obarvený tou texturou. Tak, můžeme zvětšit ještě velikost, ať to víc vidíme. Tak a co jsem říkal právě, když teďka bych šel a dal efekt třeba Color Correction a UN Saturation, tak vlastně víte, že já, ač měním ten parametr, tak se vůbec nic neděje. Když vezmu teďka ten efekt a aplikuju ho tady v té kompozici a změním prostě barvy z nějaký modro oranžový třeba na tady fialovo zelenou, tak tu změnu už vlastně vidím i tady, jo, takže takhle to funguje. Tak máme obarvený partikly a teďka se vrhneme na ten pohyb, protože teďka se nám vlastně doteď nic nehýbe. Tak zpátky do formu a půjdeme do sekce Fractal Field. Jako první tady máme parametry Effect Size a Opacity, což oni dělají skoro to samé, prostě jeden dělá náhodnou, no mění náhodně velikost, jeden mění náhodně průhlednost. Nicméně my s ní to moc hýbat nemusíme, protože už jsme použili size random v partiklu a ten nám dělá poměrně to samou věc jako tohle. Tohle to ještě naopak více jako podpoří, takže s tím zatím hýbat nemusíme. Displace. Už jsem to ukazoval v tutoriále na forum, na ty abstraktní částice. Je to vlastně nějaký pokroucení v prostoru ve všech osách. A celý vlastně tady je kouzlo, abyste vytvořili něco takovéhohle je v tom, že použijete displace pouze na jednu osu. Konkrétně na osu Y, pokud chcete, aby se to hýbalo nahoru a dolů. Takže my přepneme tady z XY linked na XY individual. A teďka vrátíme display z X na spát, nebo zpátky na nulu a použijeme jenom display z Y. Zhruba kolem hodnoty 100. A teďka, když se vlastně podíváte, tak ty částice už se nám teďka hýbou různě náhodně vlastně jenom po ose Y, to znamená nahoru dolů. Tak, pak je tady ještě flow y, co můžete změnit. Tím jako ještě víc podpoříte ten pohyb po té ose, čím samozřejmě ale zrychlíte. Zrychlíte jako kdyby tu rychlost celkově. Flow evolution, to je zase celkově rychlost toho displaceu jako kdyby, nebo těch partiklů. Takže když teďka tady máme nějakou rychlost defaultní na 50 a my to dáme na 10, tak teďka to bude hodně, hodně pomalučkej pohyb. Pokud to chcete úplně zastavit, dáte samozřejmě 0. Tak, vrátíme zpátky. Offset Evolution, to je pokud by se vám aktuálně ten pohyb nelíbil, tak prostě je tady nějaká randomizace, zase nějaká náhodnost. Flow Loop, to znamená, že vám to vytvoří třeba za 5 sekund prostě stejný pohyb a pak se to zase zopakuje, takže tady je taková možnost. Tak, největší hrátky jsou s touhletou skupinou a parametrů, protože když změníte několik z nich, tak prostě má to rád vždycky úplně odlišný výsledek. Je třeba s tím zkoušet, je třeba experimentovat, prostě si to potahejte, přehrajte, uvidíte, co to udělá. O ničem jiným tohle to prostě není. Tak, co my určitě můžeme změnit, změníte F-scale, takže když to dáme zhruba na 20, tak teďka už vidíte, že jsme víc rozbili ty partikly v té ose. Co určitě uděláme, je, že se vrátíme do partiklu, ne do partiklu, ale do base form a zvýšíme počet partiklů v ose y, to znamená zase nahoru dolů, protože teďka to máme takový prázdný a teďka když to zvětšíme, tak si můžete všimnout vlastně, co to udělá. Tak, vidíme tady poměrně takový hodně vypálený místa. Co by mohlo pomoct je, že změníme transform v partiklu z add na screen, případně když dáte normál, tak to budete mít prostě bez toho blendování, takže spíš nějaký screen by se hodil určitě a případně prostě uberte těch partiklů, jo. Takže takhle. Něco takovéhohle by nám mohlo stačit.
Tak, vrátíme se zpátky do Fractal Field. Complexity 10. To podle mě dělá to, že protože kdybyste si to dali třeba, já nevím, nějaký nebo prostě byste to měli jinak, tak vlastně většinou třeba se vždycky hýbala jenom občas nějaká část toho, jako kdyby těch partiklů, jo, a třeba jedna po nějakou dobu stále, když toto complexity vám to rozhýbe opravdu jako kdyby každou řadu těch partiklů, takže vidíte, že prostě v každý té řadě je prostě vždycky nějaký pohyb, jo. Tak, o Octave Multiplayer, tady to myslím, že hodně číslo, tím si hrajete hodně jemně, protože když to například změním na dvě, tak teď to bude strašný chaos, vidíte, že se ta struktura strašně změnila, už to máme třeba na nulu. Tak máme zase poměrně zajímavější výsledek, než třeba s tím 0,5, jo. Takže, Octave Scale. Tady moc rozdíl nevidím, ale může vám to vždycky, když prostě uděláte nějakou kombinaci, tak vám to může udělat jiný prostý výsledek. Já ještě dobrý zmínit min a max. To je dobrý v tom, pokud byste chtěli, aby to nešlo jako kdyby v té ose nahoru i dolů. To znamená, pokud já třeba stáhnu max, tak teďka si všimněte, že to je jako kdyby odkrojení ze spodu. To znamená, ty partikly se jako kdyby hýbou směrem nahoru, a ty spodní se nám tady někde řežou v nějaký jako kdyby virtuální podlaze. Nicméně, pokud já bych teďka šel a řekněme zvýšil ten displace, zvýšil třeba ještě ten flow a nejspíš i použil větší f-scale, no f-scale blbost, spíš tu complexity. Tak, teďka vlastně můžete udělat to, že vy ten form můžete přes něco oříznout, takže když vytvoříte nějaký adjustment layer, protože když tam máte form na tom solidu, tak nemůžete používat masku, nebo prostě nefunguje, tak ten solid posunete někam do půlky zhruba těch partiklů a pokud nechcete prostě vytají tyhle ty prázdný jako kdyby místa, které tam prostě ještě dole vznikají, protože ty partikly se hýbou prostě někam nahoru a tady dole chybí nějakou chvíli, tak vy to můžete oříznout jednoduše, takže přes alfa, pokud tady nemáte, tak se tady proklikáte nějak přes tyhle ikonky, nebo F4. A teďka vidíte, že to máte prostě takhle oříznutý a máte ten graf nebo nějaký analyzer takhle prostě ze spodu úplně rovnej. A teď samozřejmě to můžete klidně i zrcadlit, což by jednoduše mělo jít přes svý další, přes nějaký plugin, zase když byste tady vytvořili třeba adjustment layer, a rychle ho a použili jste například efekt od videokopel, který je free, VC Reflect, tak můžete ten efekt zrcadlit a buď máte prostě odraz, anebo máte vyloženě jako kdyby zrcadlenou kopii, takže máte vlastně takovýhle dvoj equalizer, nebo prostě jak to nazvat, jo, tady to můžete zase naopak třeba blurnout. Jo, a máte to prostě jako podlahu vyloženě nějakou reflektivní. Tak to je jenom tak na ukázku, co s tím jde. Já to tady vypnu. Takže něco takovéhohle tady máme teďka vlastně vytvořený. A pokud to musíme dodat nějakou šťávu, tak můžeme použít depth of field u kamery. Takže když si vezmeme kameru a přes C-čko si proťukáme orbit kameru a trošku se natočíme prostoru a můžeme se třeba kousek přiblížit, možná se natočíme asi ještě trošku víc, tak třeba takhle. Tak ještě můžete klidně na ten form aplikovat samozřejmě nějaký glow efekt, takže efekt glow, to mám trošku zazářeně, teďka to vlastně ani nemá cenu, protože on to trošku změní ten depth of field, takže u kamery, camera options, on depth of field, aperture můžeme dát na nějakých 50 a blur level na 350. Tak a teďka si jenom najdeme nějaký vhodný focus distance, což může být tady třeba někde v prostředku nebo v této části. A já vidím, že to je ještě docela takový slaboučky, takže se určitě asi přiblížíme kamerou. Tak, něco takovýhodle a teď samozřejmě musím změnit ten focus distance.
No, to je daleko lepší. Tak a teďka samozřejmě můžete ještě dál ladit jako kdyby ten graf jako takovej, případně se můžete přeostřovat, když tady vytvoříte animaci u toho focus distanceu. Jo, takže máte teďka něco takového, když ještě použiju nějaký extrémní blury. Jo, tak dostanete vlastně takovýhle efekt. Tak ještě můžete zkusit třeba změnit typ těch partiklů. Já si myslím, že možná použil i Streaklet, upravil to možná daleko líp. No, on to není možná takový agresivní, takže teďka možná, když bychom změnili velikost na 4, tak to vypadá asi možná daleko líp. Tak samozřejmě teďka, když tady mám ten depth of field, tak se to počítá trošku díl. Tady si myslím, že možná už můžeme sundat i ten blur level na 350, to není takový extrémní. Další možnost, kterou vám můžu ukázat, je jak pracovat s těma partiklama třeba v nějakým tvaru kruhu. Tak když si třeba budeme vycházet tady z té naší kompozice, kterou jsme vytvořili už s tím formem, tak si ji zduplikujeme, otevřeme. Tady můžeme zatím resetovat transformaci kamery a vypneme depth of field. A půjdeme do formu. A tady určitě zatím zvětšíme velikost na 5 a v base form sundáme size y na 0 a to samý particles in y na 0. Tak teďka vlastně máme pouze jenom jeden particle v každý tý jako kdyby jedný řadě vertikálně. To znamená, já se zatím přepnu do tohohle partiku, ať to vidíte, vidíte je tady ještě ta náhodná velikost, takže když taky sundám pryč, size random na 0, tak teďka nám bubnujou ty partikly takhle jenom po jednom prostě, jo. Tak a když já bych je chtěl uspořádat do kruhu, tak to se dá udělat poměrně jednoduše vždycky tak, že nebo bude to fungovat i na jiný efekty než třeba form, nebo prostě když si náhodou někdo budete chtít prostě z rovných efektů udělat kruhovej, tak je to velice zajímavá možnost. Tak nejdřív já tady si vypnu prozatím ten displace, abych viděl tu rovinu těch partiklů a půjdu do zpátky do base formu a zvýším ten počet tady vlastně tak, aby mě ty partikly dosahovaly až okraj té kompozici s tím, že tam nechám mírnou mezeru na každé straně, která se bude po sečtení rovnat mezeře tady mezi těma partiklama, takže víte, že malá mezera je vlastně na každé straně. Vždycky půlka je půlka mezery vlastně tady mezi těma dvouma partiklama. Takže něco takovýhodle. A teďka, když půjdete a vytvoříte adjustment layer a vložíte sem efekt z kategorie distort, bude se jmenovat polar coordinates, zvýšíte na 100 a změníte tady na rect to polar, tak z toho máte takovýhle kruhový efekt, který zatím ještě nějak nevidíte. Rovnou, protože jsem vlastně sundal ten displace, nicméně ještě vám ukážu další možnost teda v tom formu, a to je využití těch jiných partiklů. Tak já tady mám nějaký už myslím vytvořený, takže když například tady si vytvoříte nějaký čtverec, nebo sem dáte klidně nějaký video, nebo nakreslíte prostě jakýkoliv tvar tady, stačí v malý kompozici, nevím, 300x300 pixelů, to je klidně zbytečně moc, tak my vlastně se vrátíme zpátky do toho formu, ten sprite nebo tu kompozici si sem naimportujeme, vypneme ji a dáme tady form, particle type, sprite colorize, protože chceme, aby nám ani fungovala i ta textura. A tady vybereme texture sprite. Tak a teďka zase úplně nevidíme skoro nic, protože ta velikost je hodně malá, takže když já to zvýším třeba na 15, no, ale 20, tak to vidíte pořádně. Tak jediná trošku nevýhoda je to, že se to jakoby trošku zdeformuje a místo čtverců tady máme obdélníky. Což úplně nevím teďka jak fixnout, ale samozřejmě to je docela ofejkovat tím, že ten sprite tady prostě zdeformujete, nebo uděláte prostě úplně jinačí tvar, než jste chtěli. Ale já to dělám trošku na hovado, takže abych to udělal víc korektnějc, tak půjdu do Contents, Rectangle, vypnu proporční zvětšování a udělám vlastně tohle
Jo, tím pádem bych se měl dostat skoro vlastně na stejný výsledek, jo. Takže teďka už tady mám zpátky čtverce. Tak a teďka, když se vrátíme zase do formu, Fractal Field a dáme zpátky Displace Y na 100, tak si můžete všimnout, že ten efekt nám teďka vlastně funguje kruhově, úplně to samý, jo. Navíc výhoda je tam, že teďka vlastně můžeme ukázat tu funkci min a max. Takže když já budu chtít, aby ty partikly, já si zvýším ten displace, ať to pořádně vidíte. Ještě asi. Jo, když já teďka vlastně budu chtít, aby ty partikly mi nešly dovnitř, ale pouze ven, nebo dovnějšku, tak sundám tady min na, z minus 1 na 0 a teďka vidíte, že tady už mám prostě rovnou nějakou jako pomyslnou hranu, ty partikly mě nejdou dovnitř, ale hýbou se pouze ven. A poslední příklad, který vám můžu ukázat, je tady tenhle ten poslední, jako kdyby grafík nebo nějaký vizualizér, což jsou taky různě náhodně zobrazující se tečky nebo zase nějaký partikly čtverce. Můžeme vycházet z toho prvního, co jsme vytvořili, takže zase tady skopírujeme ten náš první form. Tady zase vyresetujeme kameru, vypneme depth of field. Já si sem naimportuju tady ten sprite, který jsem si vytvořil, takže to je zase jenom v nějaký kompozici malý, jenom vytvořený čtverec, nic jiného. Takže si ho naimportuju semka, vypnu, vrátíme se do formu, zvolíme zase sprite colorize, vyberu jako texturu, sprite, potvrdím. To bude chvíli už rotovat, protože těch partiků je tady poměrně dost, nicméně já tady to číslo můžu stáhnout třeba na 10. Tak, teďka vidíme skoro nic, protože ty partikly jsou miniaturní, takže já když zvednu ten partikl třeba na 20, tak už to tady vidím. Klidně můžu použít i jiný barvení, takže mám tady ještě připravenou další texturu. Zase můžu použít k obarvení těch partiklů, abych neměl pořád modrou. Takže zase ještě změním tady v layer maps tuhle, to je trošku světlejší a je víc do středu, takže ty partikly jsou víc vidět teďka. No a aby jsme dostali vlastně jako kdyby to náhodný jako kdyby blikání, protože teďka vlastně jsme vytvořili skoro to sami, jenom prostě v jiný barvě a těch partiklů míň, jako kdyby v ose Y, tak my teďka půjdeme jenom do Fractal Field zase a tady změníme to, že min dáme na 0 a max dáme na minus 1. Teďka si můžete vlastně všimnout, že ty partikly nám teďka vlastně stojí na místě a pouze jenom tak různě přeblikávají. Tak to by bylo ode mě pro tenhle návod asi všechno. Doufám, že jste se dozvěděli něco nového a že tuhletu techniku někdy třeba využijete při svých projektech. Jinak na form už tady nějaký návody mám, není jich moc zatím, ale nějaký jsou, takže tady máte třeba tutoriál na nějaký rozplynutí vrstvy do nějakého písku, prachu. Tohle je na tu tvorbu nějakých organických částic. Tady je tutoriál na využití 3D modelů. A tady jsem ještě zapojil form na nějaký dust particle a nějakou jako kdyby virtuální podlahu, takže něco na form tady mám a jinak pomocí formu jsem dělal ještě třeba něco takovéhohle, takže jenom mě nějaká inspirace, co s tímhle vším jde vlastně dělat. Takže to je už ode mě fakt všechno a někdy zase u dalšího návodu. Čau.